Vítám vás u sledování krajského magazínu, milí diváci. Jsme rádi, že jste s námi. Kladná čísla v hospodaření hlásí všechny nemocnice zřizované Zlínským krajem. Dobře se díky úsporám začíná v tomto roce dařit i nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně. Podle odborníků by se ještě v tomto roce měla ve zlínské nemocnici zcela vyrovnat ekonomická ztráta z minulých let. Vsetínská, kroměřížská i uherskohradišťská nemocnice hospodaří v kladných číslech pravidelně. Hůř je na tom krajská nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Ta se na začátku letošního roku potýkala se ztrátou téměř 20 milionů korun, což vedlo i k personálním změnám v jejím vedení. Krajská nemocnice Tomáše Bati, která vytvořila ztrátu do března tohoto roku asi 19 milionů korun, tak od nástupu nového vedení tuto ztrátu každý měsíc snižuje. Za pouhých 6 měsíců se tady podařilo ušetřit více než 10 milionů korun. Za dobrými ekonomickými výsledky stojí především centrální zásobování a další úsporná opatření. Tak nejlíp z těch opatření zdá se, že zafungovala ta opatření zatím tedy v těch, řekněme, provozech technických, to znamená kuchyně a tak dále. Pak jistě zafungovalo lepší vykazování bodů vůči pojišťovnám. Ve všech nemocnicích zřizovaných Zlínským krajem se připravují miliardové investice. Nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně například čeká výstavba moderního centrálního příjmu. V moderní nemocnici se budují centrální příjmy, kde všichni akutní pacienti přichází do jednoho prostoru. Tam jsou lékaři rozděleni na jednotlivá vyšetření potřebná ke zjištění jejich skutečného zdravotního stavu. Zlínské nemocnici stále chybí v pokladně téměř 7 milionů korun. Vše ale nasvědčuje tomu, že ztrátu ještě do konce letošního roku vyrovná. Novým, přesto už úspěšným oborem se může pochlubit střední odborné učiliště v Uherském Brodě. Ve spolupráci se Zlínským krajem, co by zřizovatelem školy, otevřela maturitní obor chovatel se specializací na kynologii. Ohlasy jsou velké, máme tady studenty až od Prahy, máme tady studenty z Břeclavy, máme tady studenty ze Šumperku, z Brna, takže teoreticky máme celkem pozitivní zájem. Největší ohlas ale jednoznačně zaznamenala specializace nového maturitního oboru na kynologii. Proto se škola rozhodla uspořádat den otevřených dveří věnovaný právě psům. Právě dneska máme takovou zvláštní akci, kdy jsme chtěli pozvat veškerou veřejnost a veřejnosti ukázat i našim budoucím případně studentům ukázat, co všecko se s pejskama může dělat. Takže princip je nejenom to mít svého pejska, ale vědět vlastně, jak s tím pejskem pracovat. Studenti nového oboru nejvíce oceňují to, že hned od prvního ročníku mohou v rámci výuky naplno pracovat se psy. To potvrdila i jedna z prvních přihlášených studentek, Hanka Gazdíková. Tenhle obor je úplně super. Každý lichý týden máme 6 hodin se psama, celý jakože v kuse, jakože cvičíme, děláme tam různé hry se psama, takže je to vážně super, jak pro mě, tak i pro psa, protože vlastně jsme furt v kontaktu, dá se říct. Absolventi maturitního oboru chovatel se specializací na kynologii se v budoucnu mohou uplatnit jako odborníci ve výcviku psů nebo pokračovat ve studiu na vysokých školách. Rada Zlínského kraje schválila nové memorandum. Týká se spolupráce Zlínského a Moravskoslezského kraje v oblasti rozvíjení cestovního ruchu v lokalitách Radhošť a Pustevny. Cílem memoranda je zkvalitnit služby cestovního ruchu a určit pravidla dalšího rozvoje těchto lokalit. Radhošť i Pustevny se nachází na hranici Zlínského a Moravskoslezského kraje. Obě lokality patří k oblíbeným turistickým cílům. Vzhledem k nárůstu návštěvnosti je ale potřeba se o toto území i dobře starat. Zlínský a Moravskoslezský kraj považuje ten prostor Pusteven za velmi významný prostor obou dvou krajů a chce vytvořit podmínky, aby se rozvíjelo stejnoměrně, aby se tam zmizely a případně se v budoucnu neobjevovaly věci, které nepatří do estetiky toho místa. Z Pusteven a Radhoště by tak měly v budoucnu zmizet například nevhodné prodejní stánky. Oblast by měla udržovat jednotný krajinný ráz. Ta myšlenka vlastně je o tom, že se oba dva ty kraje dohodli na tom, že vizualizace celého toho prostoru bude mít jednotný styl
a bude odpovídat i významu toho místa pro jeden kraj i pro druhý kraj. Obě strany se v memorandu dohodly, že se budou podílet na nové urbanistické studii a manuálu veřejného prostranství, který určí pravidla užívání těchto lokalit. Představitelé krajů se dohodli také na pravidelných schůzkách, ke kterým budou zváni podnikatelé v oblasti cestovního ruchu i významní vlastníci pozemků v oblasti. Zaplněný velký sál Domu kultury, vůně kávy, usmívající se tváře seniorů a také nadšený aplaus pro přítomného hosta. Tak by se stručně dala popsat atmosféra, která před pár dny panovala ve Vsetíně. Ve čtvrtek 12. října proběhl ve Vsetínském domě kultury Den seniorů. Akce je oslavou Mezinárodního dne seniorů, který připadá na 1. října. Tuto již tradiční akci zorganizovala Vsetínská Masarykova veřejná knihovna společně s Charitou Vsetín. Je to tradiční aktivita, letos už probíhá 14. ročník, ale právě řekla bych tak, ty poslední ročníky opravdu nabrali na síle a těch zájemců o tuto akci je hodně. Ve foaje jsou zastoupeny vsetínské organizace, které poskytují služby, ať vzdělávací, kulturní, sociální seniorům, takže i tahle ta část, vlastně taková naučná, je s tím spojena a samozřejmě jako to setkání, to si myslím, že je úplně nejdůležitější, že seniori vyjdou ze svých domovů, setkají se, mohou si tady dokonce dát kávu a nějaký zákusek. O tuto akci je stále větší zájem. Letos sál zaplnilo více než 500 seniorů. Do Vsetína přijeli i lidé z Valašského Mezříčí a okolí. Lákadlem byl i letošní host herečka Naďa Konvalinková. No tak já myslím, že si budeme povídat, že budeme vyprávět, pokusím se jim se je potěšit historkama veselejma a aby se zasmáli, protože smích léčí. Samozřejmě nás zajímal i názor těch, kteří seděli pod pódiem. Na co jste se dnes těšila? No, že se tady sejdu s přátelama, že se pobavíme a je dobře, že město pořádá takové pro seniory takovou zábavu, protože co doma pořád se děje. Potřeba vyrazit mezi lidi, pobavit se, setkat se. Já jsem se těšila, že se tady sejdu s kamarádkama a jsem moc ráda, že to město na nás myslí a že uskutečňuje takové věci, že nám dává možnost toho sejít. A moc se mi to tady líbí. To furt jsem sama doma, tak jsem se těšila, že konečně vypadnu mezi lidi. A kamarádka má, tak je tu krásné pohoštění, sál plný, to, co nám chybí. Setkání seniorů ve Vsetíně podpořilo Ministerstvo kultury České republiky a město Vsetín. Zprávy ze Zlínského kraje končí, ale naše vysílání pokračuje dál. Tak zůstaňte s námi a brzy na viděnou.